Takže já vás zdravím. Ve 12. partu z Dark Souls vás for the first sin. A proč mám takhle ty meče a proč se takhle kroutím? Jedna věc je, že jsem vám chtěl ukázat ty zbraně, co jsem si kupoval v minulém partu. Tak to je z Last Gianta, takový to má moveset. 45 síly, takový to má silný útok. Další věc, co tu máme, je od Gargoyla. Je to spíra, já to takovýhle útoky, je to na sílu. Tak, to bychom mohli takhle hezky zrušit si. Tak, dále tu máme co? Dragon Riderovo luk. Na sílu ovšem. Dál. Tu máme... Podle mých představ to měla být velký, ale je to z těch Sentinel. Ano, zdá se mi to strašně na hovno, takže pum. Tak, ale vrátíme se k našemu basartskému meči. A dnešním partě bychom teda mohli dojít... A dnešním partu bychom mohli... Fuck it. Naučíme se gesto. No, jdeme do díry, jasný. Chceme za 3500. Tak běž, dělej. To přeskočíme, tu scénku. Tak. Můžeme to skákat, ale nejdůležitější věc, co bychom potřebovali od Mica. A Mica tu. Já nejsem už undead, já jsem člověk. A chci si od tebe koupit prsten, který je hodně docela důležitý pro toto. Jo, přijdu někdy zpátky, nebojí se. Tak. Kupoval jsem si teď tohle. No. Tak. Nasazujeme HPčka navíc kvůli tomu, aby jsme tady mohli se skočit. Nice. Jinak to natáčím hned po 11. partu. Hned to natáčím, takže žádný informace nevím, jakou toho zbraní to mám hrát, takže no. Koukám, že mojí tradicí se drží furt. Nasadím si humanitu a hned ji projebu. Koukám, že to je u mě teď poslední dobou tradice. Paralox Stone. Aha. Jedna věc. Se skáče, no. Se skáká, no. Ale my potřebujeme tam. Přesku. Nejde to, co? No, to bude problém. To bude kurva problém. To bude ale fakt problém. Já nevím, jaký jsou limit důstavy. Já si myslím, že losinérky... Jo. Od Iron Kinga, Škorpionajka. Ale já to udělám takhle, tím, že si vemu duši ještě tady toho Rat Authority, protože jsou to podle mě zbyt a Freji.
z toho jsou, nejsou žádný zbraně. Ty vole, 25 tisíc, tak to si můžu udělat potom další level. Tyhle ty si vemu kvůli, z důvodu, že... Potřebuji ještě ten druhý, to je ten nejdražší, co? Ta banácka. No, díky ty vole. Tak. Kouknem na to, kam to vážně, jestli to je. Jo, tak je to ono. Výborný. Tak. Tohoto sirem. Potřebujeme přeskočit tamhle. Skočit pod nás. Hop. Musí být motor. Tak. 28k. A menší lak. Výborný. Máme Moonfire. A než začneme, než sem půjdem, tak jsem si vzpomněl. Víte, jak jsem zabíjel partu toho Rat Authority? Pamatujete? Tak já jsem si teď vzpomněl, že by bylo dobré jít do kvadrantu těch krys. Jinak tady nás... já jsem to odmítl. Tak jsme jejich kvadrantu. Super, děkuji ti moc krát, krysáku. No a teď se vrátíme zpátky. To byl jediný důvod, proč jsem to udělal. Protože jinak bychom dostali pěkný rekt. Jinak bychom dostali pěkný rekt od všech těch animáků, co jsou tu. A jak ty vidíte, nemůže je zabít. To znamení, že po mně nepůjdu. Musíte mít chytro v hlavě. Teď si můžete všechno tady vylutit. Jo, tady teď začneme trošku víc lutit. Důvod, že nemáme krysy proti sobě. A je tu klid. Od krysa. Jo, vidíte, už tamhle jsou připravení jinak. Už bych dostával rektáž. A trošku budeme vážit, tady probíhá to. Protože poněvadž tohoto potřebujeme se v dnešním partě dostat k Rotenovi, zabít Rotena a... Jo, vážně to potřebujeme. Zabít Rotena. Potřebujeme zabít vážně Rotena, potřebujeme ještě zabít... Ne. Jo? Bylo by to nejlepší zabít Rotena ještě v dnešním partě. No. Tak koukneme, jestli mám ty lepky. Se divíte, že používám tyto lebky. Ty lebky odvrátí pozornost krys. Tak vidíte.
Já ještě počkám chviličku. A jdeme zabít toho krysáka. A je to. To je jednoduchý. Zabili jsme lení. Strážnou krysu. Tady si sebereme Paradox Stone. Seskáčeme to dolů. No tak. Hlavně opatrně, až se nezabiješ. Creepy, ne. Odřízejte tě, paňa! Dneska budeme asi... Zvuk. Tak, já si dneska myslím, že tento part, teda pojmenuju, Mr. Pádu. Asi jo. Kolikáte, že to dneska je pád nebo smrt? Bylo. Ty vole. Ale jsem se netrefil. Jep. Tamhle tu zbraní, když jsem si chtěl sebrat. Tak, prolutěnou teda. Tyjo, proč umlátíš? Ty to byl, mě trefil. To nedoskačím ani. Ani hovno. Tak. Tak. Great Hill. Tak. Mrtvej. Plus 4. Ale my budeme mít sublim, my máme dvakrát sublim do vás. To prdele, já jsem na to, já už nevím ani jak se to jmenuje. No, máme zkrátka vylepšení na plus 4 estusky. No, dokud máme to. Dokud máme... Pardon. Chlastal jsem. Loot. Moje oko. Nic tady nechat. Jo. Mám teda nikdy v plánu, nevím, v budoucnu, asi po zimě. Mám v plánu udělat ještě jakou menší sérii. Menší sérii, ne sérii, Dark Souls 2 z Holdover, syn znova. Proč? Proč by to bylo znova? Bylo by to YOLO, bylo by to jenom čistě nahatý. YOLO. Zkrátka. A pomáhal bych svýmu kámošovi, což je Desmo. Desmo určitě už dávno znáte. To si děláš prdě, já jsem mi trefil tu díru. Nemám ani ten bonfire. Tady chcete mi říct. Dobře. Pojmenuju to Mr. Pádu plus Raten. Asi. Jak dlouho už mi to trvá? Wow. 15 minut. Téměř. 15 minut. Téměř se snažíme dostat k Rotenovi. Wow. To je můj nový rekord asi.
Hop. Přeskočíme. Sebereme aspoň tuto mrtku. Jste nějaký to sračka, ale já bych úplně bohovinu. Čus. Čus. Aspoň ti to zabilo, kolego. Aspoň oheň budu mít námeč. Já můj bastardský sport, což je meč. Co angličtinu neovládá jako já? Já fakt anglicky neumím, ale... Z typování, co si učím, jako... Já si učím angličtinu tím, že si typuju. A vítejte zpátky v Gatoru. Takže to uslyšíte. Nebo na chvilku světlu něco.
teď to budu muset vycítnout, co? Takže Trojiška. Tato kapcéna je úplně úžasná. Ty krása. Jinak se omlouvám, jestli si chytíte v tom volku. Není to moje chyba. No nic. Tak, pane Rotene. Už tady máme plný zuby. Tak je zabít. Nice. Pěkně jste za to. Too much. Nice, kámo. Tak. Úplně je zabíš. O, pěkně jste přesně za to. Tak asi jednou, že? Času mám dost. No, musíš si to dát. A tady máme vylesíčko. Ona. O. Do prdele, co se to stalo. Vůbec nevím, o toho se odnáte. Musím to dohrát třikrát. Za sebou. Dobré. Jste mluví o lovinku. Jestli hledáme starého krále a zmizí. To je vše. A nechá to bonfire. Jej. Nechá to bonfire. Čo pak mám to dát? No. Dal bych si to do tady toho. Do adeptility. A co hledám? Co potřebujeme?
Tak sem. Jeden na kola. Až máme 124. Tak. To mám daleko. Zabíš. Nic. Mhm. A my potřebujeme zabít. Zase jsme spadli. Jak malý. Zase jsem spadnul. Proč já to vůbec řeším? No, takhle. Doufám, že budu mít velký poškození a tyhle. No, 300, to dá. Čistovky poškodí. To mě teď zabilo. Divné. Kolik máme humanit? Už nám dochází. Už nám dochází zásoby. Zase jsem to dostal. To ti nepomůže, kámo. Už to nemáčíš. O, spadl ten nějaký hod. Tak umřeš. A. No, taky zbytečný.
oni tu fakt jsou tři. Co si děláš? Je čas vyzkoušet náš luk na sílu. Nechápu, jak tu můžu být tři, mají tu být jen dva. Bo. Aha. Neřvit. Další mrtvej. Tak je to hotový. No a já se s vámi loučím. Nazdár.